Strana 4, prázdný kruh, cvičení 3. Zadání čteme. Spočítej, napiš čárky a napiš čísla. 1, 2, 3, 4. Tak, takovéhle cvičení už jsme několikrát dělali. Zde máme obrázky různých předmětů, rostlin, živočichů, které máme počítat. Máme tady houby a nahoře je první liška. Ne liška, ta se 4 nohama, ale houba liška. Takže kolik jich je? 1, 2, 3, 4. Stejný počet vyjádříme čárkami. Pěkně. 3, 4. A číslice 4 patří do posledního rámečku. Muchomůrka červená. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A číslice 3. Košíček. Ten vidím jenom jeden. 1. Hříbek. 1, 2. 1, 2. Vyjádříme číslem. A tady ten zajíc. Aha, tenhle je takový schoulený, tenhle jsou takový veselý. No, stejně, jsou tam 2. A vyjádříme číslem. Tak, a teďka, jestli vám se to povede stejně dobře, jako mě nyní.